ali měsíce, třeba na konci prováky si říkám, že první tam má to smysl, že má něco vím a hromadu to spočítá. A já jsem říkal, že má to smysl, každý má ten smysl. Protože já vlastně teďka opravdu jsou jako před Rubikonem, že jo? Částečně. Jo? Že samozřejmě pořád se hádali, že jo, ale třeba nahrazování potom na co chyběli. Takhle, jako většinou prostě odkázal na pravidla, které byly dané.